No, teďka na lepší stranu jste šli, jo? No, hlavně dál u toho rachotu. Na závětrnou. A od kantýny. A my jsme vydešli do konce. Hraj dobře. Máme slazíno, jo? Jo, já vím. Nevím, tady vidím, kdo to píská vůbec. Ty plivu, tu radeckou. Zavoláme Jardovi. Já to nejdu v to. Dneska to budeme i zpovědbářovat. Čau, česko. Nechceš si něco, Josko, říct, že by ses už rozcvičil na ten červen? Já bych zaspíval. No krása. Máš je? Mám je. Tak jdu to opět. Máš to zapnout? Nebo nemáš? Jo, díky. Díky. Čau, čau. Ty už jdeš do tepla, ne? No, radši. To bylo zápasy. Budete mít proti brance 20. Nevybereme, to musíme dát prostě z půlky, z nadhledu. Čau. Prchní den? No jo. Připsaný. Milane, potřebuji se vymluvit. No. Chtěl jsem tě dneska prudit, ale když tím, že jsi tady, jak tě vyprudím. Ty čekal, že všichni. Víš co, Verča má nějakou špatnou elektriku. No. Včera to zaplatila 5 kg pokutu, že jsi chtěla zadní žárovka, a přitom jsem do toho chytnula do toho těžíku. No. Ale že tady jedna pokutu za svý žárovka, co se já tak přijde se holo. A právě, že se jí stalo, že to nějak jela. A kompletně jí zaznám, protože to bylo vysvětlení všechno jí zaslo. Potom po nějakým čase jí to zase nestakalo. No, chvíli mě, teďka tomu tady nemáme, jako vidíte, ty 4 dní, pak teda půjčují nějaký, tak se vědět zvolené, kolik věcí. No, tak já to řeknu, jo. Já dobře, vítám oči. Vypomínal víc lidí, jak v Čenilově chodí. Hradec se dozvěděl, že se tady hraje. Nechce, aby Hradec Králové. Na Hradci potřeb jsou všichni aktéři dnešního utkání. Dnešní zápas. Neslyšíme. Dnešní zápas povede trojice rozhodčí. Hlavní rozhodčí bude pan Jakub Franěk. Na Čeráku budou asistovat pánové Pavel Vítuk a Patrik Porhajský. Za zdárný průběh dnešního utkání bude jako delegát svazu prohlížet Pavel Volbík. Tráva ještě nespůsobila, jo? No, víš co, to bylo promrzlý do spodu, že a teďka zase jak mrzlo, tak to je tady napitné. Na povrchu se povolilo, přesně víte. Tak, no. A to by se ale jsem koukal, že hráli, jako by na trávách. Koukal jsem ho začátku, z toho, že jsem koukal tak jako tak na výsledky, jsem to zapnul, hráli moje trávy. Se Jaromě Žinovské to hráli, Čebor. Čtyřka, Jan Dáres, 7, František Linder. Do tomu předníma to má tady, tady do dostanců, myslím, asi mladší dostanců. 2, Michal Kotoušek, 5, Miroslav Indra, 14, Gejza Bendik, 10, Kolínek Jiří, 11, Petr Hodáč, 12, Jiří Bendik, a 16, Tomáš Matějka. Budeš mu se sláva si dolů. Ale máš po pesničky, teď ti tam na film nějaké odtudy. Na? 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 Hrozně neposlušný dědo, jak to vychoval. Do rukávu jako pětí.
Jde dolů, ono to není slyšet, víš? Špatný je asi spojení. Já myslím, že se nasrávali domů. Ještě brzo. Myslíš až v 8. minutě? No. Cože koupili zpátky toho? Hrozně prodávali. Takže střebše. Kolátora, když se vrátil zpátky, tak ho já bych řekl, že to, že on chtěl dohrát tam ten dorost. Vlastně ten ne. Jo. On byl jako minulý rok vlastně od ním chytal, že jo? Za Ačko, že jo? Tomáš Markovič, 10. Jo, asi komunika se koupili zpátky. Tak počas je dobrý. Jo, tak už to poukázalo, to já jsem slyšel. Pavička je plná, že poukázám, že pět lidí to... My jsme dlouho neměli, víš? No, to není zvyklad zvykačelně, no.
Střelu do brankové dno a úspěšným střelcem byl Aleš Rebel. Aleš Rebel. Zatá minuta. Takhle nějak to má vypadat. Když jsem koukal na stovu pizzy, to bylo takový. A dávali góly a to jsem si to pustil. Když ta možnost teda byla, jo. Nebo je, že jo? Když se natáčíte. Tak ono to teďka z toho důvodu nějak dělali. Já jsem na tom školení, ale z tohohle důvodu, no, aby ty lidi jako měli možnost se podívat. Já jsem kolikrát koukal na ten krajský přebor. Ty jsi to moje pouštěl. Jo. No, když byl nějaký ten zápas, tak jsem to moje pouštěl potom zpětně. To si bych skoro, jako bych řekl, líbí ten fotbal tady ty úrovni víc než... Velký. No, než tady, že jo. Jasný, že, jasný. Jsem to kolikrát přeskákal, když se pohledy dávali goly. Jsi to posunul, víš co? Ty uhlízky po 5 minutách. Je fakt, že oni to posílají mají online, že? To je, tam to je... Víceméně můžeš koukat zároveň ještě zápas. Ne? No? Špatně rozebraný. Slávě. Tam to ještě čtyřikrát předělávali, že to stihli. Jo! Já zaskočený tím, to prošlo. Kdo tenhle moc čeká, ty? Je to fotu Mělka, prostě to trce tvrdší, no. Malinký, ale nesmí se to vědět.
ani po dlouhý, ani po krátký strany. Ne, to se kroutí. Ne, to se kroutí. Jo? Já jsem to, tam se podívej na tam ten, co jsem ti tam nechával ten vzorek. Tam se to potom kroutí, když to je nalepený prostřed kuza. Veru, takhle jsem s ním domluvený, takhle to bude. Bude se to lepit na obou dvou stranách, po kratší straně. A tam, kde se to nevejde ani tak, tak bude prostě jeden třeba malinký, malej čtverec nebo tak prostřed. Jo? Čau. Ještě to pustí na začátku, a pak už to neskoriguje, ještě ti někdo tam opak. Thank you.
hodně úplně, víš? Yeah.
nějaký... No to vím, ale to byl ten, jak jsme měl, ten Rumo. A byl tam nějaký... Z nového města, nebo co, no, ten čel někam jiná, myslím. Jo, ten a tam ten skončil u nás a nevím, jestli člověče někdo chytá. Thank you.
že já to jak vím. To jo, ale když si do ní hraje sám, tak se to nepíská. Aspoň mám pocit teda. Co? Ale nejsem znalec pravidel, ať si to tam posouděj. Aspoň mě to nějaký sudí takhle, když si tvrdil. Když jsem se vstekal do práce. Skoda, tě. 28. minuty, hosté Sněžina 2-1, úspěšný autorem branku byl číslo 16 Tomáš Metojka. Odkaď hází? To si děláš srandu? No za půlkou!
Havana. Teďka to vidíš! To si dělají, prdel. Ty vole, to je hrůza. Kam pak jde? Dobře, Vojto. Ne, vole, já malo, ne. Se podívat, jak hráli.
ignorovat pod konce síle. To si myslel, ale to je blud. Úplně. Ten, i ten golman. No. Říká, že vypadá, když má štrupný. Máš štrupný, no, přesně. Ruka. Ještě, že to pískáš na obě strany. Na tohle, na normální trávě by to dalo. Hlava chce, ale ho vidí něco jiného. Takže ten balon trošičku může naskočit. Jo, jo. Zvedneš ho, vidí. Ale je to, že
No jo. To přijde, hele, teďka tam půjde. Do šíby to dá krtě. No. Ale hrajou dobře. Hrajou pěkně, líbí se mi, ale... Ještě neprobudili druhý poločas, víš, ty hranici. Nemělo to být, ta penalta. Thank you.